Čau, jestli lidím. Zdravím vás všechny z Německa. Právě se nacházím v Drážďanech a před námi je další vlog se šákem na fotbal. Let's go. Právě přicházíme ke stadionu a dozvěděli jsme se, že bohužel drchy dneska není v základu, ale věřím tomu, že ho během zápasu vidíme na hřišti. Rozhodne. Yes. Dejve, ty už jsi v Drážďanech byl? No už asi třikrát nebo čtyřikrát. Aha, a jak to, že se nejezdíš tak často? Je to blízko a líbí se mi tady atmosféra. Fotbal je dobrý a je lepší jet sem na Drážďany než na Českou ligu, no, si myslím já teda pro mě. Aha, no ty mluvíš o té atmosféře, no, jako já jsem to slyšela, že fanoušci Drážďan, že jsou neskuteční, takže se na to těším. A přirovnal by si ale nějak třeba tu atmosféru k nějakému českému stadionu, dá se to srovnat? Top první trojka. Ale tady to je druhá liga, tam to je, u nás je to první liga, no, tady je to druhá. Jediný, co mě mrzí, že zatím je tady 10 až 12 tisíc lidí, já se těším, až tady bude plný stadion, to bude hukot. Wir bitten Sie, sich als Zeichen für den Frieden zu erheben und einen Moment innezuhalten. Poločas, jak bychom ho zhodnotili? No, atmosféra dneska nic moc. No, je to takový slabší, ale počkej. My jsme totiž přišli na stadion na poslední chvíli a před tím stadionem teda bylo živo. Teda jako myslím, že ta atmosféra, když jsme stáli před stadionem, tak byla. Nastupovalo a hymna, tady to stojí za to. No. No, ještě jsem chtěla říct, že fotbal teda, no já nevím, Drážďany mi přijdou takový... Povápno dobrý, pak už je to špatný. Jo. Přesně tak, v tom útoku jsou taky bez zubí. A hlavně mi přijde, že mají nepřesné přihrávky. Jo, je to finální přihrávka. Do vápna. Okay. A teď jdeme co? Jdeme na klobásu. Yes. Německo. www.ergol.com nezapomínej využívat slevu 10% na všechny produkty. Sleva platí i na novinky, i na již zlevněné zboží. Thank you.
Jo, myslím, že jsme. A tady je někomu zima, haha, měl ses... Velká. Měl ses teplé obléct, já jsem to dneska vytunila, mám pěkný kožich. Ty máš kožich. No od Leoše Mareše, jsem to koupila v 50% slavě. Od Ukrajinců. Takže super. Heleď, no, jako já mám takový, dneska takový, jako, jak to říct, smíšený pocity, protože mě trošku zklamalo to chování místních fanoušků. Bylo takový hodně agresivní, hodně pískali, nadávali. Nás polili skoro pivem, viď? No mě určitě. Mě ne, asi nebo nevím, ten kožich je tak silný, že jsem to necítila. Ale jako byli vulgární, já jsem tady poslala jednoho Němce do výškám, protože byl strašně hrubej. Nevím, je to tady trošku v tomhle směru Vidlákov. Sorry. Druhá liga, no, ty co myslíš? Druhá liga, je to druhá liga, je to vidět, ne? Ale jako fakt, to chování se mi tady nelíbilo. Možná je to tím, že byla frustrace, protože dneska Drážďany bohužel prohráli 0-1. V poslední minutě. Ano, v poslední minutě, ale co si budeme povídat, těch šancí víceméně měli dost, akorát to zpracování bylo horší, no. Jako, fotbal povápno, takhle jo, bych to řekl. Ale oni měli prostě, ti útočníci měli prostě docela dost času na zpracování toho balonu. Drážďany nemají zálohu, no. To, co mi tak nějak zatím přišlo z tří zápasů, nebo čtyř, co jsem věděl. Přesně, a hlavně nehrál Drchy, takže už chápeme, proč dneska Drážďany ztratili doma 3 body. Ale děkujeme za lístky Drchymu. Jo, děkujeme Drchymu i jeho přítelkyni za lístky a přejeme mu, ať se mu daří a doufáme, že příště tady bude lepší atmosféra, myslím v tom smyslu, že budou odcházet fanoušci nadšení a spokojení a že Drchy ho uvidíme. A dá gól. Dá gól, příště ho dá. Tak se mějte hezky, tady ještě jednou takhle stadion a my právě jdeme do Prahy. Čau.